Вигнать за собою. Jdeš nebo co? Jdem. Chceš žít? Hej, pojď. Pojď. Na korzina. To je zleva, ne? Pozor. Oh.
Dobré? Jo. Dobré? Jo, jo. To budu mít také za chvíli. Ty vole.
A takový desítka stejně doběhne jako první desítka, si myslím. Co? No, jak? Ty máš křídla s tím dresem. Kamera má, hezky. Teď ti dá víc, pojď. Super. Ty tež. Pojď. Pojď. Pěkně, pojď. Lojzik, zaber, neděláš to pro sebe, ale pro tým!